Mužstvo z Třince charakterizovaly nevyrovnané výkony a proto také fotbal Třinec skončil až na 11. místě. V počtu vstřelených branek patřil Třinec mezi nejhorší v celé druhé fotbalové lize. Doma dokonce 5krát prohrál, zvenku si přivezl 5 remíz. Třinec bude mít co dělat se záchranou. Tým se nevypořádal s letními odchody několika klíčových hráčů, což posléze odnesl také trenér Kouřil, který celek už nevede. Philosophy. A freak like me just needs infinity. Relax. Take your time. Take your time to trust in me. You will find infinity, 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 infinity. Take your time to trust in me.